Ahoj, já jsem Vanish z World of Gamers a vítejte u mého prvního let's play videa. Toto video bude ze hry Portal, ke které jsem se dostal pomocí Orange Boxu, ve kterém jsem si kupoval Team Fortress 2, takže úplnou náhodou. Ta hra už je starší. Hello, and again, welcome to the Aperture Science Computer Aided Enrichment Center. We hope your brief detention in the relaxation vault has been a pleasant one. Your specimen has been processed, and we are now ready to begin the test proper. Before we start, however, keep in mind that all the fun and learning on the primary goals of the Enrichment Center activities, various injuries may occur. For your own safety and the safety of others, Tohle by please mělo refrain from být, tahle tajnička by měla být dost krátká. Měla by se dát zvládnout za 3 hodinky, což je... Hraju za ženskou. Dobrá, tady. A měla by se dát zvládnout za 2 hodinky, 3 hodinky raní, takže to. A pokud teda budou kladné ohlasy, nebo aspoň někdo se na to podívá, tak natočím i tu dvojku. For instance, the Aperture Science Weight and Storage Cube. Jinak tuhle hru jsem nehrál, díval jsem se opravdu jenom na ty videa. Bavil jsem se vlastně to z let's playu, takže jsem to vůbec ani nehrál. Ale ty první kola mají být jakože dost lehčí, takže by to neměl být problém. A pak od těch nějakých těžších kol od nějakých těch těžších kol by to vlastně někdo mohl chápat i jako nějaký návod nebo něco takového, takže by to takhle doufám, že to zvládnu celý vlastně jako dělat, že se nezaseknu nějakýho posledního nebo předposledního, že se nezaseknu nějakýho posledního nebo předposledního kola. Kdybych jsem vlastně pokud tady teďka vidět, tak vlastně při portálu jde tam o to využívání modrýho a oranžovýho portálu, který pak pomocí kterých se dostává jako přes ty místnosti logický a měla mi se ta obtížnost stupňovat, protože tady to tím připadá dost dlouhý, takže doufám, že se to teda bude stěžovat. Do not look directly at the operational end of the device. Do not submerge the device in liquid, even partially. Most importantly, under no circumstances should move. Please proceed to the chamber lock. Mind the gap. Well done. Remember, the Aperture Science Bring Your Daughter to Work Day is the perfect time to have her tested. Nějak časem bych se měl dostat a i že bych z té zbraně měl střílet, jako mu dají taky ten oranžový portál. Welcome to test chamber 4. You're doing quite well. Once again, excellent work. As part of a required test protocol, we will not monitor the next test chamber. You will be entirely on your own. Good luck. Že dost trvají třeba ty přestupy mezi levelama a tak. Vlastně zatím mi to přijde teda víc, no a než zábava, ale uvidím, doufám, že se dostanu
ještě jednu krabici. As part of a required test protocol, our previous statement suggesting that we would not monitor this chamber was an outright fabrication. Good job. As part of a required test protocol, we will stop enhancing the truth in 3, 2, Zatím tady není ani vůbec jako o čem mluvit, protože jsou to jako lehký kola. Blood safety is one of many Enrichment Center goals. The Aperture Science High Energy pellet seen to the left of the chamber can and has caused permanent, unbelievable, Říkám, jednoduchý, aby bylo motivovat, ne 20 sekund, to je jako trošku. No, mě to bude zlepšovat. Warning devices are required on all mobile equipment. However, alarms and flashing hazard lights have been found to agitate the high energy pellet and have therefore been disabled for your safety. Good. Now use the Aperture Science unstationary scaffold to reach the chamber lock. Jak jsem říkal, ale že všechno začne trvá. Všechno pošinka, musím vyskočit. Jo. A jenom jednou to trvá, než je ta plošina prostě přejde, to je celá hrozný. Ale jako na tom má hru hodně dobrý. Please note that we have added a consequence for failure. Any contact with the chamber floor will result in an unsatisfactory mark on your official testing record, followed by death. Good luck. Dobrý vědět. Úplně to. Takže jinak. To byla rychlost. Very impressive. Please note that any appearance of danger is merely a device to enhance your testing experience. The Enrichment Center regrets to inform you that this next test is impossible. Make no attempt to solve it. Co je? Aha. Tak to už se k tomu to podává. The Enrichment Center apologizes for this clearly broken test chamber. Fantastic. You remain resolute and resourceful in an atmosphere of extreme pessimism. Pořád zatím žádný výraznější challenge.
jenom tak ještě něco málo. Kdyby to někoho zajímalo, tohle video je natáčené přes program Fraps. Hello again. Reiterate. Je natáčený přes program Fraps. Momentum. Ježiš, proč se mi to tak seká? Spectacular. You appear to understand how a portal affects forward momentum, or to be more precise, how it does not. To jsem nechtěl. Nějaký informace. Tak, vlastně. Pak dál budeme a function of natáčet mass i and velocity, is conserved between stejné portals. hry. In layman's terms, speedy thing například goes in, speedy thing comes Minecraft out. se chystá postupem času možná i Vovko nebo Crysis nebo nějaký Battlefieldy. Takže určitě se něco těšit a doufám, že se tím kanál dostane aspoň k takovému kouzelnému číslu 200 odběratelů. Pro ty, co neví, co to číslo 200 odběratelů na YouTube znamená, tak to je, že The můžete Enrichment Center promises to always provide a safe testing environment. In dangerous testing environments, the Enrichment Center promises to always můžete provide natáčet useful videa inputs. další, For instance, the floor 15 here will minut. kill you. Try to avoid it. což mě právě teďka dost omezuje. Nejsem si úplně jistý, jestli tu velkou místnost stihnu projít za 3 minuty. Takže musím snažit. The device has been modified so that it can now manufacture 2 linked portals at once. As part of an optional test protocol, we are pleased to present an amusing fact. The device is now more valuable than the organs and combined incomes of everyone in Subject hometown, here. Říkám, takže tak, ať mi posun, převezl. Dobře, to by bylo z dnešního dílu všechno. Doufám, že se vám video aspoň trošku líbilo a pokud ano, tak like nebo nejlíp odběr, ať vím, jestli to má cenu, dá v takových videích pokračovat. A určitě se podívejte i na náš kanál World of Gamers. A to by bylo asi tak dnešnímu videu všechno. Takže s váma loučím a u dalších videí, která doufám. Ahoj.